Tak dámy a pánové, dovolte mi vás přivítat na naší panelové diskuzi, která má název Víra a nevíra v neobvyklé době, to ne je v závorce. Tato diskuze je organizována katedrou filozofie na Technické univerzitě v Liberci, Českou křesťanskou akademií a hlavně projektem podpořeným Templetonovou nadací. Jejímž hlavním řešitelem je pan profesor Tomáš Halík, kterého tady vítám. Zároveň zde vítám další dva účastníky tohoto panelu, a to je pan docent David Václavík do Liberce. Zdravíme do Liberce. A dále pana doktora Michala Podzimka, taktéž z Technické univerzity v Liberci. Dobrý den, Michale. Já bych začal trošku odlehčeným způsobem. Já jsem kdysi jel metrem a tam byl takový zhroucený muž s takovou máničkou na hlavě, vlasy přes oči. A jak tam tak zhrouceně v rohu seděl, tak já koukám a na tričku měl nápis Už ani deprese nejsou, co bývaly. My se nacházíme v době, která je jiná. To, co jsme zažívali před pandemií, tak už to není ta samá doba. A zároveň ani ty kategorie, které jsme znali, nebo dřív jsme si mysleli, že známe věřící, nevěřící, tak se začínají proměňovat. A právě o tom bychom se dneska měli bavit, a to z tří pohledů. Tato panelová diskuze bude mít tři části. V první části promluví pan profesor Tomáš Halík na téma dialog víry a nevíry a právě o tom, co se mění v pandemii, jakým způsobem vnímáme nově ty kategorie věřící, nevěřící, co znamená i dnešní doba z pohledu toho výjití vlastně do nejistoty, nezajištěnosti. Potom promluví docent David Václavík o Sudetách jako o bohem zapomenutém kraji s otazníkem, o vlivu vlastně těch posledních 70 let na tento region. A na závěr pan doktor Podzimek promluví o ortopraxi v Libereckém kraji. Já vás všechny ještě jednou vítám a už předávám slovo k té první části panu profesoru Tomáši Halíkovi. Přátelé, já vás také všechny velice srdečně zdravím. Těšil jsem se, že se uvidíme tváří v tvář. Ta doba je skutečně neobvyklá, jak je v tom názvu, takže vlastně tu závorku k tomu nemůžeme škrtnout. Doba je skutečně neobvyklá a musíme se spokojit s tímhletím typem komunikace. Já bych možná nejdřív představil ten projekt, v rámci kterého se to naše setkání koná, a pak se zaměřím na to vlastní téma dialogu víry a nevíry. Tenhle ten projekt je sponzorován Templetonovou nadací a má název, je to mezinárodní projekt, do kterého jsou zapojeni sociologové, teologové, filozofové z řady zemí, a má název Faith and Beliefs of Unbelievers, přičemž ti unbelievers nebo non-believers jsou v uvozovkách víra a přesvědčení nevěřících. My se domníváme, že je vlastně na místě, že tenhle projekt má své centrum tady u nás v Čechách, protože o České republice se často lidé vyjadřují tak, že je to nejateističtější země v Evropské unii, v Evropě, možná na celém světě. My se domníváme, že to tak není. A že to, co je charakteristické pro naši republiku, je extrémně nízký počet lidí, kteří se identifikují s církvemi. A tenhle ten počet vlastně stále klesá. A v těch výzkumech veřejného mínění nebo v těch při sčítání obyvatel je mnoho lidí, kteří prostě tu kolonku víra, příslušnost k církvím nevyplňují. Tohle to je u nás velmi silné a není to zas tak neobvyklé. Ono v celém západním světě roste počet těch lidí neidentifikovaných s náboženskými institucemi nebo nějakými konkrétními vyznáními.
V té sociologické literatuře světové se pro ně razí pojem nones. Od toho non, že odpovídají na otázku, jaká je vaše afiliace, příslušnost náboženská, tak odpovídají žádná, nic. Ovšem, bylo by velmi zkreslující se domnívat, že všichni tito nons jsou ateisté. Už existuje celá řada průzkumů a velice rozsáhlá literatura o těch nons, především v anglosaském světě, která ukazuje, že těch přesvědčených ateistů mezi nimi je vlastně skromná menšina. A že daleko více jsou tam lidé, že je to vlastně velice pestrá škála různých postojů. Jsou tam lidé, které bychom spíše označili za agnostiky, tedy ty, kteří se domnívají, že otázka existence Boha je racionálně nerozhodnutelná. Jsou tam lidé, kteří zastávají různé alternativní spirituality, tedy spíše jinak věřící než nevěřící. Jsou tam lidé, které bychom označili spíše za apateisty než ateisty, že jsou apatičtí, lhostejní k náboženstvím. Vlastně proti náboženství nic nemají, ale nedomnívají se, že je to něco, co má vliv a co by bylo důležité pro jejich vlastní život. A pak je tam velký počet lidí, které bychom nazvali duchovně hledajícími, seekers. V českých zemích je to ještě hodně specificky zamarvené, protože i ti lidé, kteří se označují za ateisty, tak při bližším rozhovoru s nimi a při bližším výzkumu se ukazuje, že jsou spíše zaměřeni proti církvím, než proti náboženství jako takovému. Často se vymezují proti své vlastní subjektivní představě o církvi nebo o náboženství a o Bohu. Je to zvláště typické, to, že lidé tak velmi lehce se prohlásí za ateisty, v těch zemích, kde bylo náboženství velmi silně dlouho potlačováno a vlastně vytlačeno z toho veřejného života, jako je právě Česká republika nebo východní Německo. Tam mnohdy za tím prohlášením jsem ateista, vlastně se skrývá postoj, já jsem normální, já jsem jako všichni ostatní, já jsem konformní k tomu většinovému mínění, já nepatřím k nějaké zvláštní obskurní skupině. Takže tenhle ten ateismus je tam vlastně s otazníkem, jestli je to opravdu ateismus, uvědoměný postoj. A také i ten ateismus, když se na něj více podíváme, je mnohdy vymezením vůči nějakému typu teismu, vůči nějakému pojetí náboženství. On neexistuje nějaký absolutní ateismus. Ten je vždycky v relaci vůči něčemu a často vůči nějakému teismu. A mnohé typy toho teismu, těch náboženských přesvědčení, jsou skutečně problematické a vůči nim řada teologů, včetně mne, by se cítil jako ateisté. S tímto typem teismu nesouhlasí. Také se ukazuje, no a my si tam klademe otázku, jednak trošičku, abychom více rozuměli tomu světu těch nons, abychom se podívali, odkud vznikají tyhle ty postoje, vůči čemu se vlastně vymezují. A také si klademe otázku, jestli tito nons mohou v něčem spolupracovat s věřícími. A tady jsme u té otázky toho dialogu. Dialog víry a nevíry, věřících a nevěřících, je dneska něco jiného, než to bylo před několika desetiletími. Tam se třeba v 60. letech se hovořilo o dialogu mezi křesťany a marxisty. A to se chápalo jako dvě jasně vyhraněné skupiny. Dneska ten dialog mezi věřícími a nevěřícími není dialog mezi dvěma vyhraněnými skupinami, jako mezi prostě dvěma sportovními týmy v tričkách různých barev. On nějakým způsobem v tom světě, který se proměňuje, se padá i taková ta jasná hradba mezi vírou a nevírou. Ten dialog se vlastně odehrává ne mezi dvěma vyhraněnými skupinami, ale odehrává se v mysli
a v srdci mnoha lidí. Mnozí nevěřící nejsou tak úplně nevěřící. A mnozí věřící nejsou také stoprocentně náboženští a plně identifikovaní s těmi institucemi i s jejich naukami. Takže se proměňuje, jak ten svět nevěřících. Například se ukázalo, že i v souvislosti s tou pandemií mnozí ti apateisté, kteří se o náboženství nikdy nezajímali, taky v naší zemi najednou začali velice bedlivě sledovat ty různé náboženské pořady a kladli si některé zásadní duchovní otázky. A zase samozřejmě i víra mnoha věřících lidí konfrontována s tou složitou situací dnešní doby, také se trošku jinak profiluje. Také víra mnohých věřících už trochu přesahuje. Jenom ten prostor, který byl vymezen církvemi, už i oni jsou spíše hledající. Někdy se říká, že ten hlavní rozdíl dneska je mezi těmi, kteří jsou zabydleni v nějakém názoru a mezi těmi, kteří jsou hledající, mezi těmi dwellers a seekers. A vlastně ti, kteří jsou zcela zabydleni v nějakém názoru, ať už ti dogmatičtí ateisté, nebo ti velmi tradiční věřící, tak to jsou ty skupiny, které ubývají. Ale přibývá právě těch seekers. A to i mezi těmi, kteří se považují za nevěřící, tak najednou ten člověk řekne, no ale víte, já nejsem náboženský věřící, ale já jsem spirituální člověk, já jsem také člověk, který si klade ty metafyzické otázky. A stejně tak i u těch věřících, i mezi těmi lidmi, kteří se považují za věřící, je také mnoho těch, kteří jsou hledající, kteří nejsou tak úplně zakotveni v tom tradičním typu víry. Takže dneska vlastně ty dvě kategorie, takové ty jasné kategorie lidí náboženských a nenáboženských, teistů a ateistů, jsou zpochybněny. A teďka jsem četl takovou zajímavou studii jednoho britského religionisty, který říká, no vlastně ten koncept náboženství, s kterými pracujeme, to je koncept, který vznikl někdy v době osvícenství a vznikl jenom v západní společnosti a je relevantní jenom pro tu západní společnost, pro ty nezápadní společnosti vlastně nemají ani jazykový ekvivalent pro to slovo náboženství. Stejně tak ty nezápadní společnosti dost dobře neví, co to znamená sekulární. A možná se ukazuje, že ty pojmy náboženský a sekulární, tak, jak se vytvořili v době osvícenství, už vlastně neplatí ani pro tu západní společnost. A že se vynořuje něco, co je vlastně jakoby taková třetí cesta, a to je ti lidé, kteří se označují jako spirituální. To je velmi častá odpověď na tu otázku po náboženské příslušnosti, jak už jsem se zmínil. Říká, já nejsem náboženský věřící, no ale jsem duchovní člověk, jsem spirituální člověk v nějakém slova smyslu. Dokonce ta anglosaská sociologie náboženství už proto má takovou zkratku. Proto spiritual but non-religious. Takže to je jedno velké téma pro zkoumání. Ukazuje se, že tím protikladem té víry nebo křesťanské víry vlastně není ateismus, ale je idolatrie, je modloslužba, je určitý náboženský nebo pseudonáboženský vztah k něčemu relativnímu. A tak tady se vynořuje jedna otázka, která je také pod otázkou toho našeho výzkumu a která si myslím, že je velmi aktuální, že možná ten dialog a spolupráce půjde trošku napříč. Dneska i ty rozdíly třeba mezi církvem a náboženstvím už nejsou rozdíly mezi těmi jednotlivými církvemi a jednotlivými náboženstvím a jdou napříč. Ty lidé, kteří jsou nějakým způsobem hledající, otevření, tak ty si rozumějí zase s těmi podobně smýšlejícími lidmi v těch jiných církvích a naopak
zase ti lidé, kteří jsou velmi tradicionální a brání se nějakému typu reformního smýšlení, tak ty si také mezi sebou rozumějí přes ty hranice. No a dneska se ukazuje jeden britský teolog, mě velmi milý, Niklas Lesch, řekl, no dnes vlastně je možné říci, že křesťané, židé, muslimové a ateisté mají společné to, že nevěří v bohy. Nevěří ti věřící věří v boha, ale ne v bohy. A že vlastně mohou tvořit takovou frontu vůči tomu, co je dneska velmi nebezpečné, to ta idolatrie. Ta idolatrie, to zboštění, někdy má podobu i takových těch politických náboženství a fundamentalismu, fanatismu. No a to je nebezpečný jev, vůči kterému se mohou spojit jak ti věřící, zejména věřící těch monoteistických náboženství, tak ti kritičtí ateisté, kteří nejsou dogmatičtí ateisté. Takže dneska prostě ty názorové fronty vypadají dost jinak a ty klasické kategorie věřící, nevěřící, teisté, ateisté už příliš neodpovídají té velmi složité duchovní situaci dnešní doby. Tak možná pár těch podnětů k diskusi. Já děkuji panu profesoru Tomáši Halíkovi a teďka předávám slovo do našeho studia v Liberci. Máme dvě studia, jedno tady v Praze, druhé v Liberci. A první, komu dávám slovo, je pan docent David Václavík. Hezký večer. Já děkuji profesoru Halíkovi za to antré a expoze, protože on velmi srozumitelně vysvětlil celou řadu problémů, se kterými se potýkáme, pokud vlastně studujeme ten problém vztahu náboženství, ateismu, víry, nevíry v konkrétních podmínkách. Já jednak bych rád podtrhl to, co tady několikrát zaznělo, že, nebo respektive dvě věci, které tady několikrát zazněly. Ta první se týká toho, že zcela jistě neplatí velmi jednoduchá zkratka, která se často prezentovala, a to je totiž to, že Češi jsou nejateističtější nebo jeden z nejateističtějších národů na světě. My ty výzkumy, které máme k dispozici, tak nám ukazují trošku komplikovanější obraz. On tady v takové zkratce zazněl. Já, když to jenom zopakuju a malinko to vytáhnu směrem k tomu tématu, který já za chviličku budu řešit, a to je to, jak je to vlastně s těmi Sudetami, které z těch výzkumů vyplývají jako nejvíce ateistické. To je ta oblast, která, když si pomyslně představíte, čím víc ateistické, tak tím víc červené, tak to je ta úplně nejčervenější oblast na mapě. Tak když se podíváme na ty kategorie trošku dohloubky, tak zjistíme, že opravdu takových těch striktních, ono se tomu někdy říká explicitních ateistů, je vlastně v té české společnosti relativně málo. No to je něco mezi 10-15%, velmi záleží na tom, jakou metodiku v tom výzkumu budete brát, ale co je podstatné, je to, že my se v tom počtu vlastně těchto explicitních ateistů nelišíme od jiných západních a středoevropských zemích. Kousek na východ od nás už je ta situace poněkud jiná, tam jich je o něco méně, ale v tom počtu ateistů ve střední a východní Evropě se v zásadě i ty země, jako je Velká Británie, Francie, skandinávské země, Holandsko, pohybují někde mezi těmi 10-15%. To, co je ale v českém prostředí velmi zajímavé, je to, co je někde mezi těmi striktními ateisty a těmi explicitními věřícími. To znamená těmi, kteří na ty dotazy různých odpovídají, tedy že jsou věřící a zpravidla také zároveň s tím deklarují, k jaké instituci, k jaké náboženské organizaci patří nebo k jaké se hlásí. Tak to, co je zajímavé, je to, co je uprostřed, a tam zjistíme, že opravdu je to velmi diferencovaná oblast. Jednak tady zaznělo to, že jsou asi ta největší skupina jsou ti, kteří se označují někde jako indiferentní, ale já mám radši ten výraz apateisté, to znamená ti, kteří nějakým způsobem vlastně vůči tomu náboženství zastávají takový jako velmi neutrální, apatický postoj, apatický, protože oni to náboženství nepovažují za důležité ve svém životě.
Oni se s ním neidentifikují, protože z nějakého důvodu nemají potřebu se s ním identifikovat, což neznamená, že v momentě krize, ať už životní nebo nějaké společenské, k tomu náboženství inklinovat nebudou. Což konec konců jsme v jisté míře mohli vidět v těch předchozích několika měsících, kde celá řada lidí najednou, a tady už to také zaznělo, vlastně začala projevovat nějaké náboženské projevy, začala se více zajímat o některé otázky. Pak jsou tady ti, kteří se někdy označují jako spirituálně založení, to znamená, to jejich náboženství má takový velmi individuální charakter, zpravidla není navázáno na žádnou církev. Můžeme to označit jako takovou moderní nebo postmoderní formu religiozity, protože lidé si vlastně tu religiozitu, které tu svoji zbožnost vytváří, tak říkajíc na tělo, tak jako my jsme konec konců zvyklí si v poslední době na tělo vytvářet cokoliv, když to trošku přeženu od jogurtu až právě po tu religiozitu. Ale pak je tady taková velmi zajímavá kategorie, která se tady objevuje v posledních, řekněme, 10-15 letech mnohem výrazněji. To je něco, co by se dalo označit jako kulturně náboženští lidé. A to jsou lidé, kteří jako nutně nemají nějaké individualizované formy religiozity, neidentifikují se ani přímo s existujícími institucemi, ale nějak tu religiozitu, které ty instituce reprezentují, tak je jim blízká. A já to mohu ukázat na jednom takovém příkladu, a to jsou data z posledního sčítání lidu, které sice proběhlo před 10 lety a ona nejsou úplně přesná, ale vyběhly tam navenek takové dvě zajímavé kategorie, kde se najednou ukázalo, že mezi těmi lidmi, kteří jako se neidentifikovali s konkrétně žádnou náboženskou skupinou, zároveň neřekli, že jsou nenáboženští a ani neodmítli na otázku odpovědět, tak je poměrně velká skupina, asi 70 tisíc respondentů, kteří řekli, že jsou křesťané. Aniž by to dál specifikovali. A dokonce tam bylo několik desítek tisíc těch, kteří říkali, že jsou katolíci, ale neidentifikovali se s katolickou církví. Nezaškrtli tu možnost, že jsou členy katolické církve, ale prohlásili o sobě, že jsou katolíci. A tak bychom mohli vlastně pokračovat dál. Tady jako zjišťujeme, že je tady nějaká taková jako velmi specifická religiozita, která má možná kulturní charakter, ale v každém případě má výrazně antiinstitucionální charakter. No a když si vezmeme vlastně tyhle ty problémy, které máme k dispozici, tak zjistíme, že ona ta mapa je mnohem, mnohem plastičtější a barevnější, a to dokonce právě i v těch oblastech, které my považujeme za striktně ateistické. A to jsou ty bývalé Sudety. To je velmi zajímavá oblast z mnoha důvodů, protože asi ti z vás, kteří se tak trošku zabývají historií, tak vědí, že on ten postoj Čechů k náboženství je komplikovaný, řekněme zhruba od nějakých 60. let 19. století, kdy se začíná to chování jaksi trasovat trošku jiným způsobem než u okolních národů. A neznamená to nutně, že od těch 60. let 19. století jsme nějakými jako zarytými ateisty nebo nevěřícími, ale spíš to znamená, že se tam začínají objevovat některé ty proudy, které nebo některé ty prvky, které my vidíme dnes, jako je právě třeba nedůvěra v náboženské instituce. A co je zajímavé, je, že takový, jako, a to asi všichni víme, jaký velký zlom nastal po roce 1918, kdy vznik samostatného Československa byl spojen s poměrně striktním a výrazným antikatolicismem. A zajímavé z tohoto hlediska je, že vlastně tenhle ten antikatolicismus postihl jenom některé části bývalého Československa, samozřejmě téměř se nedotkl Slovenska, tam to jako nedávalo úplně smysl, naopak do jisté míry ten český antikatolicismus stál za těmi různými tenzemi, které nakonec vyvrcholily nebo byly součástí rozpadu první Československé republiky. Neměl ani velký ozvuk na Moravě a nebo na českomoravském pomezí, které je jakoby velmi tradicionalistické, ale co je paradoxní, ten antikatolicismus vlastně neměl ani příliš velký ozvuk v oblasti pohraničí, tedy v tom, co dneska, nebo co se tenkrát ozývalo Sudety a co dneska označujeme jako pohraničí. Tam, kde to mělo poměrně relativně velké echo, tak byly některé středočeské regiony a případně některé regiony ve východních Čechách. A to ukazuje docela jako zajímavou věc, že za té první republiky ta situace byla trošku jiná než je dnes, protože dneska, když se podíváte na tu náboženskou mapu, tak vlastně zjistíte, že
Tady existují dvě takové osy. Ta jedna osa, ta už se dá sledovat z té první republiky, a to je osa východ-západ, respektive západ-východ. Řeknu-li to velmi zjednodušeně, čím jdete víc na východ v České republice, tím přicházíte k více tradicionalistickým a více religiózně založeným regionům. A pak je tady v současné době osa pohraničí vnitrozemí. Jo? Jako pomyslně, když jdete z vnitrozemí víc do pohraničí, zase přicházíte do regionů, které jsou více, řekněme, nenáboženské. Ale tohle neplatilo za té první republiky. Jo? Tam platila ta osa východ-západ, nepříliš ta osa centrum státu a pohraničí. Naopak, ty pohraniční oblasti byly vlastně výrazně religioznější v těch českých zemích, nebo v Čechách přesněji řečeno, než české vnitrozemí. Jo, tam velmi výrazně v těch, řekněme, antináboženských postojích vynikaly zejména okresy Kladno, Slaný, Rakovník. Ale naopak takové ty okresy, které dneska se ukazují jako výrazně, řekněme, nenáboženské, jako je Česká Lípa, jako je Chomutov Most, tak v té náboženské mapě za první republiky byly úplně jiné. A to mimo jiné ukazuje jednu věc, že, nebo já jsem přesvědčen o tom, že ono to ukazuje jednu věc, že v oné domnělé v ozovkách ateizaci české společnosti sehrály mnohem větší roli sociodemografické změny, které nastaly těsně po druhé světové válce, zejména odsun Němců, než samotný komunistický režim. Jo, ten komunistický režim určitě nějakou roli hrál. Řekl bych, že on podtrhl některé tendence, které tady byly už nějak nastolené z těch dřívějších období, ale v zásadě na ten náboženský život, na tu náboženskou mapu té české společnosti měly stejně velký anebo možná větší vliv právě ty sociodemografické změny, které souvisí s koncem druhé světové války. A já se domnívám, že se to dá docela hezky doložit na jedné věci, a to je totiž to, že jakkoliv ta česká společnost samozřejmě za těch 70 let od války prošla poměrně dramatickými změnami v té oblasti náboženství, ne samozřejmě jenom tam, tak když se podíváte zase na mapu, tak zjistíte, že relativně nábožensky stabilní jsou ty oblasti, které těmi sociodemografickými změnami neprošly. To je první argument. Druhý argument je, že Slováci zažili ve stejném státě stejnou ateizaci, stejně vlastně jaksi vedenou státní ideologii a vztah k náboženství ke Slováku, s nimi jsme sdíleli stejný stát, stejnou komunistickou stranu, stejné zákony, tak je úplně jiný, než je u Čechů. No, což je podle mě další argument. A jinými slovy řečeno, chceme-li vlastně pochopit, jak to vypadá v těch Sudetech, tak kromě toho, že si musíme ty otázky klást nejenom, jestli jsou ateistické nebo neateistické, ale musíme se ptát potom, jaký je vlastně jejich vztah náboženství v celém tom spektru, o kterých jsme se tady bavili, jestli to jsou explicitní ateisty, jak je to s těmi apateisty a tak dále. Tak do té skládačky musíme zařadit ještě ony sociodemografické změny, které na jednu stranu určitě vedly k jisté, řekněme, náboženské devastaci, a ta se ale velmi výrazně dotkla především institucionalizovaných církví. A ta je tady vidět velmi výrazně. Ono je vidět nejenom na, řekněme, povrchu té krajiny, té oblasti, protože ona je velmi jaksi výrazně zničená v té sakrální rovině, jakkoliv se za těch posledních 30 let velmi výrazně zlepšilo, ale stále, když budete procházet oblasti toho, čemu já říkám tvrdé nebo ostré Sudety, a což je zejména tedy Ústecký a Karlovarský kraj, tak zjistíte, že celá řada těch sakrálních památek je stále ještě ve velmi dezolátním stavu, takže tam je to vidět velmi výrazně. Ale ono to je vidět i v dalších oblastech, o kterých asi bude víc třeba mluvit Michal, jako jsou problémy v pastorační činnosti, jako je obecně jsou problémy ve fungování těch tradičních církví, a nejde zdaleka jenom o katolickou církev, ale i o ty další velké církve, jako je Českobratrská církev evangelická, jako je Československá církev husická, která mimo jiné, že v těch regionech blízko tom pohraničí vznikala, protože to a jedno z těch center bylo třeba na Semilsku, když vysílám z Liberce, konec konců Farský pocházel ze Semila, dodnes je to velmi rozšířené jméno v celé oblasti.
A jo, takže to je jedna věc, ale druhá věc, která se ukazuje, že oni sice ty tradiční církve mají velké problémy a jednoznačně mají větší, než mají třeba v těch vnitrozemských oblastech, ale na druhou stranu je tady obrovský duchovní potenciál, takže když se pak na ta data podíváte trošku jinak rozklíčovaná, tak zjistíte, že naopak v těch pohraničních oblastech je, a buď to bude znít paradoxně, mnohem větší náboženská pluralita, než je ve vnitrozemí. No, samozřejmě nemůžeme úplně porovnávat pohraniční oblasti s velkými městy, jako je Praha nebo Brno, ale když budete srovnávat relativně stejně velká města, jako je, já nevím, ku příkladu Kladno a Jablonec, nebo Most a Kladno a podobně, tak zjistíte, že tato města, jako je právě Liberec, jako je Ústí, jako je Jablonec, vlastně nabízí velmi, velmi bohatý náboženský život, který se ale neodehrává na úrovni těch institucionalizovaných církví, ale odehrává se velmi často ve spojení s malými náboženskými skupinami, častokrát s náboženskými skupinami, které nejsou úplně spojené s křesťanskou tradicí. Liberecko, Jablonecko je ku příkladu jedním z center českého buddhismu. Jeden z prvních buddhistických klášterů v Čechách vznikl v Liberci. Dokonce tam je i stupa, jedna ze dvou, kterou můžete v českých zemích najít. Je tam i celá řada malých křesťanských skupin, kterým se dneska říká neokřesťanské skupiny. Jsou to většinou skupiny, které navazují na americkou evangelikální tradici, jsou tady velmi agilní. A vlastně v té oblasti, kterou někteří představitelé těch velkých náboženských církví a institucí, jako je katolická církev, častokrát označují jako duchovní poušť, tak ale pro tyhle ty malé náboženské skupiny, ať už křesťanského nebo řekněme mimo křesťanského, nekřesťanského původu, vlastně až tak duchovní pouští není. Je to oblast, která naopak poskytuje poměrně dynamický prostor pro rozvoj a otázkou je, jak je to možné. Jak je možné, že vlastně ty malé náboženské skupiny v této oblasti jsou relativně úspěšné, dovedou se v ní pohybovat, dovedou oslovovat lidi. A jak je možné, že ty velké náboženské instituce tady velmi výrazně, řekněme, selhávají? Jedna z těch možných odpovědí je zpřetrhání tradice a zpřetrhání vazeb, ke kterým v tom vnitrozemí nedošlo. A ty tradice, vazby, to je něco, co je důležité pro ty tradiční náboženské instituce. Naopak nehrajou až tak klíčovou roli pro ty, řekněme, soudobé formy religiozity, které jsou navázané na různé podoby i institucionální podoby náboženských skupin. To je jedna možnost. Druhá možnost nebo druhé vysvětlení je, že tyhle ty náboženské skupiny častokrát mnohem efektivněji umí reagovat na celou řadu strukturálních problémů, které celá ta oblast Sudet má. Protože ona je specifická i v dalších oblastech. Ono totiž nešlo jenom o to, že tady vlastně téměř obrazně řečeno ze dne na den došlo k přetrhání vazeb a bylo odsunuto obyvatelstvo, které tady žilo po staletí, ale velmi specifická je také skladba těch lidí, kteří se vlastně do těch pohraničních oblastí nastěhovali. A i tady vidíte dneska poměrně velké rozdíly mezi těmi bývalými Sudetami. Ono někdy sociologové a geografové mluví vlastně o chudých a bohatých Sudetech. Ty chudé Sudety, to je právě zde už třeba zmíněný Ústecký kraj, Karlovarsko, některé části Moravskoslezského kraje nebo Olomouckého kraje. A naopak ty takzvané bohaté Sudety, to je třeba Liberecko, to jsou některé oblasti v Plzeňském kraji nebo v Jihočeském kraji. A tam nejde jenom o to, že to jsou třeba oblasti, které dneska vykazují nějaký lepší hospodářský výkon, ale častokrát ty oblasti mají úplně jiné složení obyvatel nebo poněkud jiné složení obyvatel než ty takzvané chudé Sudety. To obyvatelstvo je zpravidla vzdělanější. To obyvatelstvo má větší tendenci vlastně zůstávat v těch oblastech a nemigruje, což je další velký problém třeba těch takzvaných chudých Sudet, protože tam je poměrně velká migrace. No, a tak bychom mohli pokračovat dál a ty malé skupiny jsou mnohem vlastně otevřenější, jsou mnohem flexibilnější v reakci na ty potřeby, která vlastně ta oblast má a to se ukazuje být poměrně jejich velkou výhodou.
oproti těm tradičním náboženským institucím. A je tady asi samozřejmě třetí věc. Já bych řekl, že oni jsou, já myslím, že teď to bude znít divně z mých úst jako z úst religionisty, ale oni jsou vlastně ekonomicky efektivnější, a to je v tom, že oni zpravidla na svůj provoz potřebují menší prostředky, protože jsou to malé skupiny, které jaksi umí v tom prostředí volnotržním se pohybovat mnohem efektivněji než ty tradiční církve, které laicky řečeno zase mají poměrně velké náklady na celou řadu věcí, už jenom to, že musí třeba udržovat majetek, mají nějaké tradiční instituce, o které se musí starat a tak dále a tak dále. A to je věc, která je zajímavá, mimo jiné, protože my se tady můžeme poučit, nebo pro nás jistým poučením, a tím bych vlastně to své expoze trošku ukončil, mohou být i jiné oblasti světa, kdy zjišťujeme, že stejně tak v nich ty tradiční církve, kupříkladu v tomhle případě katolická církev, ztrácí svoji pozici, kterou ale do té doby měla poměrně silnou, což je třeba příklad Latinské Ameriky. Jo, v některých zemích Latinské Ameriky typickým příkladem je Guatemala. Tím nechci říct, že Sudety jsou Guatemala, byť by se to asi někomu líbilo to takto přirovnat, to by samozřejmě byla velká, naprosto nepřesná zkratka. Ale je to spíš jenom takový příměr paralela, všimnout si, jak to může fungovat. Guatemala ještě před nějakými 20-25 lety byla země, která byla z více jak 80% katolická. A v současné době, já teda jsem neviděl úplně poslední čísla, mám čísla někde nějaká 3-4 roky stará, a ten počet katolíků a nekatolíků, tedy protestantů, je v podstatě dneska vyrovnaný. No. Ten nástup je tam poměrně velký, těch nekatolických denominací, a ukazuje, že ty nekatolické denominace jsou velmi úspěšné, zejména mezi chudými lidmi, marginalizovanými lidmi, mezi různými kulturními, etnickými menšinami, a mají tam poměrně velký úspěch, a ten drive je veliký. A není to jenom Guatemala, my něco podobného můžeme nacházet i v dalších latinskoamerických zemích, v Brazílii, v Argentině, v Uruguay a tak dále a tak dále. A ono to ukazuje, že chce-li být náboženská skupina v současné době, jak si řekněme, úspěšná, tak musí nějakým způsobem rezonovat s potřebami daného místa, daného regionu, dané kultury, ale do jisté míry musí být také schopna, obrazně řečeno, naslouchat vlastně jakýmsi historickým potřebám. A to si myslím, že je i příklad těch Sudet. Tedy, kdybych to měl trošku shrnout do nějaké jedné závěrečné nebo dvou závěrečných věd, tak ty bývalé Sudety zcela jistě nejsou duchovní pouští, jak někdy prezentují ty velké náboženské instituce typu tradičních církví, to je asi jako první zjištění. Určitě to není Bohem zapomenutá země, je to naopak, nebo region, je to naopak region, který má poměrně velký potenciál, který někteří umí a někteří neumí využít. A zároveň samozřejmě do toho budou vstupovat ještě nějaké další faktory, ale to je asi na delší diskuzi. Děkuji. Já děkuji panu docentu Davidu Václavíkovi. Jsem rád, že v té závěrečné řeči pan docent zmínil, že to není Bohem zapomenutý kraj, že si odpověděl zároveň na tu otázku, kterou položil na začátku a byla v nadpise. A my jsme vlastně v té naší panelové diskuzi jsme nejdřív se bavili o tom, co je víra, nevíra, ty kategorie, pak jsme se dívali na specifikum Sudet, a teď od těch teoretických věcí se přesuneme víc k těm praktickým, a já bych poprosil pana doktora Michala Podzimka, aby se ujal slova, který bude mluvit na téma praxe víry v Libereckém kraji. Pan doktor Podzimek je nejenom, že působí také na katedře filozofie na Fakultě přírodovědně humanitní a pedagogické na Technické univerzitě v Liberci, ale je to kněz, který zároveň v jedné ze svých činností má popis, že je kaplan pro pastoraci vysokoškoláků, inteligence a pro kulturně výchovnou činnost. Takže je to člověk, který nás teď může nejvíc poučit z té praxe, a také nám může říct o tom, jestli zaznamenává nějaký posun v tom vnímání, v té zkušenosti spirituálních hodnot. Jestli dochází, na praxi je vidět, že tam dochází k nějakému posunu. Předávám slovo doktoru Podzimkovi. Děkuju. Už jenom z toho,
jak byl ocitován ten můj jmenovací dekret v římskokatolické církvi, je vidět, jak přeci jenom i třeba nechtěně je už jakoby vzdálený ten svět té ortodoxie, kterou jsme tady celá staletí, teďka musím to skutečně říct, jak si v tom, že my, protože já tam patřím také, nastavili, že totiž ten duchovní, ten kněz je jakoby nějakým pastýřem inteligence. No, takže kdybych to chtěl brát podle té své, jak se jmenovací listina, abych teďka řekl, vítejte mé ovečky. Aha, ano. Ale neslyšíte? Slyšíme, no, slyšíme. Výborně. Trošičku, ne. Takže ten svět té ortodoxie se právě díky těm sociodemografickým změnám, jak tady velice pěkně vysvětlil David, vlastně úplně jakoby zřítil. Jak tady je, slyšíme, výborně. Jak říkal na začátku Tomáš, když citoval také velmi pro mě oblíbeného teologa Mikuláše Leše, ten Leš neříká jenom, že lidé nevěří v Bohy, ale ještě tam pak na jednom místě říká, to jsem nedávno někde citoval, že ti, co by chtěli dnes hlásat nějakého Boha na nebesích, tak jsou jako k zániku. A právě asi tohleto se stalo. Ty sociodemografické změny, ty tomu samozřejmě jakoby pomohly, ty, které tady David velice podrobně hezky vysvětlil, ale kdyby to skutečně byla ta křesťanská víra v té ortodoxii, nebo v těch ortodoxích samozřejmě, není jenom katolická, opravdu jakoby silná, nosná, kdyby nějak korespondovala s tím, co svět chce, s těmi otázkami, na které se ptá, tak by samozřejmě to nešlo tak jakoby rychle cu grunt. Dokonce teď mezi tím, co jste mluvil, jak jsem se ještě našel jeden velice pěkný citát, který bych rád ocitoval, také od jednoho současného profesora na Yaleově univerzitě v Connecticutu, který má české kořeny, Miroslav Wolfa, který říká, a ono to skutečně nastalo, to, co tady říká, kdyby se křesťanství snažilo zachránit samo sebe a přitom se v horším případě snažilo zachránit nějakou dílčí historickou podobu seme saba, mohlo by si nakonec vykopat svůj vlastní hrob. Jo, takže vlastně tady se pravděpodobně asi stalo to, že a nechci být nějak byl příliš kritický, ale tak zkrátka to, jakoby ta realita světa vypadá. Tady se stalo, že jsme si skutečně asi my křesťané v těch různých jakoby ortodoxích s těmi uzavřelými systémy vykopali určitý hrob. No a teď samozřejmě, jaksi je to v hrobě, ale zase na té zemi pochopitelně není pusto. Na té zemi jsou lidé, přibývají, dneska je nás přes 7 miliard. Takže samozřejmě oni jakoby zaujali to místo a proto je tady ta plastická mapa té víry. Zvláště v těch krajích právě, kde už jakoby ty ortodoxie moc jaksi nemají slovo, nebo prakticky už nemají vůbec žádné slovo. Takže já bych se spíš zaměřil na to, co vlastně ti lidé dnes tady na tom území, co vlastně skutečně vyznávají. Jaká je tady jakoby jejich ortodoxie a hlavně jak koresponduje s tím jejich životem, protože tady vlastně funguje něco, čemu se říká takzvaný hermeneutický kruh, že jaksi něco pomáhá a někam mě to posouvá. A to, jak jsem posunul, tak zase tím rozvíjím jakoby tu ortodoxii. Takže tohleto lidé samozřejmě mají. Já jsem si pro vás připravil takovou prezentaci, nechci se za ní schovávat, ale přeci jenom bych rád tady, abychom se drželi určitého schématu a ono, když člověk nejenom slyší, ale taky zároveň vidí, tak třeba z toho něco více má. Takže já vám teď ukážu několik takových schémat, čemu se tedy jakoby obecně dá věřit, co jsou tedy, jakoby řekněme, ty základní možné víry a jak to vlastně vypadá v tomto našem kraji. Jak jsem to zjistil? No, zjistil jsem to různými malými výzkumy. Jeden jsem dokonce i nedávno opublikoval, to byl výzkum mezi křesťanskými učiteli, kteří učí v sekulárních školách, ale tomuto výzkumu se dneska nebudu věnovat, protože to je skutečně takový jako velmi malý výzkum. Ale mezi tím už vlastně asi 10 let, když učím různé ty předměty, které souvisí s náboženstvím, se ptám různě studentů, a dneska už, když to spočítám za těch 10 let, to už je vysoko přes 1000 studentů, různými všetečnými otázkami, abych nějak zjistil, co je vlastně ta jejich jakoby ortopraxe, čím vlastně oni žijí, čím ten jejich život žije. Protože když odečteme všechny ty, které to řekněme ještě nějak nezajímá, nebo kteří říkají, že ty otázky jsem si nikdy nepoložil, až si asi dlouho nepoložím. Tak kromě toho je tady spousta studentů a uvědomíme si, že vlastně dneska máme na těch vysokých školách vlastně prakticky celé ty populační ročníky maturantů, takže řekněme, je to hezký vzorek těch mladých lidí, kteří vlastně řeknou,
skrze různé otázky nebo odpovědi na otázky, které jim dávám, čemu vlastně věří. Takže jenom pusťme se na chviličku, nebude to dlouhé, do těch jakoby schématů a do toho, co vlastně v nich nebo jak jsou naplněny. Budou to schémata, ano, takže tady tohleto to okruží, představ si, že uvnitř je vlastně celý vesmír, ano, že tam vlastně všechno, co je. Ano, je to asi tak, jako když prostě věda dělá schémata, taky nikdo neříká, že tenhle ten Bohrův model atomu, že takhle vypadá atom. Ano, zkrátka něco je a my si to nějak jakoby modelujeme, jak to asi funguje. Že kdybychom se teďka stali nějakými hodně maličkými mužíky, třeba nevím, ve velikosti jednoho pikometru, už bychom asi viděli tady tohleto, tak kdyby zatím nás... Michale, tu prezentaci nevidíme, ještě tam není načtená. Je potřeba uprostřed... Určitě, vím o tom. Vím o tom, ale hned to nějak napravím. Zkusím tady sdílet... Výborně. Už by to mělo být, ne? Teď ano. To vidíme, ano. Skvěle, ano, takže tohle to je... Atomy. Výborně. Ale oni takhle nevypadají, že? To je takový chyták. Co vidíte... To není atom, ale vidíte model atomu, ano? Takže já vám teďka ukážu takový svůj jakoby model světa. Takže kdybychom byli v nějakém atomu, jak říká hrozně maličký mužíci, tak by nás tady nějaké kuličky nebouchaly do hlavy. Čo? To je zkrátka jenom model z roku 1913 od Bohra, který chce ukázat, jak přeskakováním elektronu se uvolňují fotony. Ale oni se takhle neuvolňují, jako na tom prvém obrázku. Tak to zkrátka nevypadá. Takže když ukážu tady celý vesmír, jako... to okruží, tak to, co je uvnitř vesmír, tak se neptejte, co je venku, protože to je jenom model, ano, takže tady vlastně to je celý jakoby vesmír a v něm je člověk. A čemu lidé tak jako většinou věří, no? Možná, jak se je to jedna z nejstarších věr, no, že to celé je nějakým způsobem jakoby řízno nějakým osudem, no. A to je víra sice velice stará, ale ještě pořád i dnes jaksi velice silná. A nemyslím teď jenom na to, že někdo sedí doma a říká, dneska nebudu nic dělat, protože mi horoskop řekl, že kdybych něco dělal, tak to pokazím. Ale ono to má samozřejmě i své jakoby křesťanské nebo nějaké, řekněme, západní čisté takové jakoby konotace, že? Je spousta věr, kde zkrátka osudovost hraje víru třeba. Kdybych zjistil, jestli jsem skutečně tím velkým osudem nějak zachráněn, spasen, nemusel bych jaksi tolik dělat. Nebo naopak, musím zjistit, jestli jsem spasen a právě proto budu dělat, až budu úspěšný, tak potom budu tady vlastně vidět, že vlastně ten osud mi to nějak jakoby způsobil, když tam je to samozřejmě spojené s Bohem. A pokud člověk udělá něco mimo ten svůj osud, mimo to, postaví se na nějaké to místo, kterému nepatří, no tak je s ním amen. A teď, když se podíváte, já jsem dal otázku svým studentům, no dávám pravidelně otázku, má vesmír nějaký smysl? Tedy má nějaký daný smysl? Je tady něco daného, v čeho já jsem součástí a je tu nějaká osudovost? A ta nejčastější odpověď, já vám teď neřeknu, jestli to je 85 nebo 90%, ale zkrátka blíží se to těm 9 desetinám. Z těch všech mých jaksi studentů, jak jsem to zpracoval, z těch různých ročníků. Jako celek smysl asi má, ale je nezjistitelný. Zkrátka, mám takový smysl pro tajemství. Já nevím, jak to je. Nikdy to nerozluštím. Mnohem méně asi nemá. Vesmír je asi náhodný. Ano, takže mnohem méně je skeptiků. Přejeme si to, ale smysl mu dáváme jen my sami. Tedy rádi bychom, aby to nějaký smysl mělo, ale jsme vlastně osamoceni. Tady se ukazuje, že mají spíše právě takovou tu novověkou víru, takovou pre-ateistickou, že vlastně zatím není žádný Bůh. No a pak jenom velice málo, spíše jednotlivci, pokud se objeví z nějakých těch, řekněme, tradičních křesťanských kruhů, tak ty řeknou, ano, smysl má, dává ho Bůh. Ale to je skutečně, to je v řádu jednotek. Takže tady už vlastně vidíme na té první otázce, že v takové té velice prastaré víře homo sapiens, zkrátka, že je tu nějaký, jaksi, osud světa, je tu nějaký smysl světa. Dokonce i bohové se bojí tohoto osudu, když to řeknu historicky, tak zkrátka, že je velice silný, pořád velice silný. Další taková, řekněme, možná víra, taková, řekněme, hodně typicky západní, je to, že jsou tady dva světy, ano. Jeden svět takový opravdu
nebeský nebo úplně duchový. A pak je tady ten náš. My, abychom nějak jaksi, abychom naplnili ten život, abychom nějak zvládli ten život, tak musíme svojí vůlí nějak proniknout do toho světa duchového, do toho světa nebeského. Je to vlastně tady ta vůle, tak jako předtím ta šipka vlastně, když ten člověk chtěl něco dělat, ho přivedla do zmaru. Zkrátka tou svojí vůlí, tím, že vůbec něco dělal, mimo ten svůj osud, si to pokazil, tak tady naopak je ta vůle zase hrozně důležitá. Tato šipka, to je vlastně víra v duši. Takže zkrátka já jako člověk mám možnost se nějak přemístit tam, jak si do toho světa dobra s velkým ducha, nějaké jakoby cíle. A pokud ne, no tak samozřejmě budu stále takový jakoby živočišný. Ta živočišnost tady v tomto konceptu je poměrně taková, jak si právě zlá, že on nakonec má ty dualismy, pak na západě historicky byly propracované. A když se dneska zeptám svých studentů, co pro mne skrývá termín duše, respektive zaměřte to na svoji duši, tedy máme nějakou duši, je tu něco takového, co nás jaksi vede k nějakému cíli, k nějakému dobru, tak ta víra tady je. Zkrátka, je tu víra v to, že mám něco, co mě dává možnost být nad tou přírodou. Zkrátka ten dualistický model, zajímavé je, že prostě zkrátka pořád tady je. Schopnost myslet být nad přírodou. Ale všimněte si, že se nejedná jak si o duši v tom náboženském slova smyslu. Ale ano, je něco ve mně v člověku, něco, co překračuje tu přírodu. Já v to zkrátka věřím. Tady to není 9/10, tady to řekněme přibližně polovina, ale každopádně je tu nějaká nehmotná část mého hmotného já, říká většina z té druhé poloviny. Takže dá se říci, že prakticky téměř všichni se přiklání k tomu, že je něco, co mě jako člověka činí úplně jaksi jiným nad přírodou. Nebo jiným částečným, právě díky té duši. A zase velice málo se dnes, jak si mezi tím mladými lidmi vyskytuje víra v nějakého jaksi boha ve smyslu, že by duše jako produktu nějakého božstva, nějakého boha. Zase jenom několik v řádu jednotek. A zase je tu i místo pro ty skeptiky, těch je o něco více než těch, řekněme, teistických. Termín pro pojmenování mého životního principu, ale nic víc. Zkrátka žádnou duši nemám. No, nějaký, řekněme, určitý monismus. No a pak je tady to, k čemu se určitě čekáte, že se dostanu, a to je to, co je, řekněme, takovou typickou vírou, je, že totiž zase jsou tu ty dva světy, ale to dobro není jakoby neosobní, ale je konkrétní. Je to nějaké já. Ovšem v těch ortodoxích právě on je vykonstruované právě dost jaksi jako dobro a cíl a smysl a je tu prostě ten stvořitel. A zase tu je ten svět, který je oddělen, tady v tomto případě je většinou chápan, jakože je to ten produkt toho stvořitele. Ale něco se pokazilo. Tady samozřejmě do této víry je potřeba udělat poměrně jakoby velký zásah, jaksi nebo nějak velkou interpretaci, velký interpretační zásah a vymyslet tam prostě, proč se to pokazilo. No, takže tyhle ty víry většinou tam mají nějaký ideální stav a potom je tam nějaké zlo. V případě tady toho jakoby západního modelu je to nějaký jakoby dědičný hřích. Samozřejmě tím taky se musí potom vysvětlit, že se to pokazilo úplně u prvních lidí, protože i kdyby ne, tak pak u některých by to pokažené bylo, u některých ne. Takže poměrně jakoby takový dost složitý model víry, ale je to něco jakoby nového, nebo ve své době to bylo určitě velice nové, někdy jsme na začátku letopočtu, vlastně od té novoty počítám ten letopočet, že tu totiž to božské já se nějak jako ukazuje, se nějak zjevuje, odhaluje se. A skrze různé mluvčí, skrze proroky, a je tu třeba i osoba, v našem případě to je tedy historický Ježíš,
který ovšem ale velice brzy je pojat vlastně jako takový univerzální právě ten zachránce, univerzální spasitel, nechci používat to slovo spasitel explicitně, spíš dneska lidé rozumí spíš na to jakoby zachránce. Jakoby zachrání z toho problému, z toho, že se to pokazilo. Takže zase je tu nějaký jakoby nebeský zachránce, který sestupuje a pomáhá. A vůle člověka zase hraje důležitou roli, protože když tomu člověk věří, věříš tomu, bratře, se mě mnoho lidí už v životě zeptalo, tak zkrátka se člověk dostane, zase díky té své duši, nějak, ovšem v tom případě je skutečně taky nesmrtelná a je duchová, do nebe, no a nebo ne, nebo tomu nevěří a dostane se do pekla. Jo. Michale, jenom jestli můžu poprosit, aby jsme měli dostatek času na otázky, trošku to uspíšit a přesunout se hlavně jakoby k té ortopraxi v Libereckém kraji, aby jsme nebyli jenom na těch... Výborně, děkuji. No takže se ptám těch studentů, tedy v Libereckém kraji, je tady ortopraxe. Oni říkají, ano, skutečně lze to nějakým způsobem jaksi napravit, když jako člověk vidí, že je ten svět nějaký špatný. Lze to napravit činností člověka. Takže ten prostor pro toho jakoby nějakého nebeského zachránce je tady poměrně jaksi malý. Ano, dokonce i skeptici říkají, je to jakoby pohádkové přání, jestliže je tu nějaký Bůh vykupitel. Takže jenom chci říci, že právě to identifikování se s tou dnešní, nebo řekněme s tou tradiční vírou, je velmi, velmi malé. Tím spíše ještě s tou vírou, řekněme tou moderní, kdy vlastně člověk se cítí v tom vesmíru osamocen a vnímá, že vlastně dobro, které jako dělá, je vlastně jeho nějakým produktem, který mu sice pomáhá, ale také ho zároveň i nějakým způsobem ničí. Takže chápu, že teďka tohle se budu muset trošku zkrátit, ale když se tady podívám na to, co dneska mi z toho vychází, z toho výzkumu, je, že vlastně je tu nějaký koncept božského principu ve vesmíru, je tu tedy nějaký Bůh, skutečně nějaké božství je tu nějaké jakoby dobro s velkým D, není to jenom takové to malé dobro, které tvořím já, ale záleží na tom lidském činu, na tom konkrétním lidském činu, jestli se to dobro nějak jaksi projeví, jestli se v dějinách někam jakoby posune, jestli dojde nějakého jaksi vývoje, to je velice moderní, že zkrátka věřit v pokrok. Takže ta víra v pokrok. Takže vlastně, když to shrneme, já se pokusím to tady přeskočit, tak to, co pro mě znamená termínem Bůh, když se takhle zeptám přímo, to bych se ptal teď celé poslední 10 let přímo, tak určitě ten smysl právě pro to božské v současné mladé generaci, právě proto, že nemusí nějak se identifikovat s nějakými ortodoxiemi, pořád je. Prostě zkrátka v té jakoby, praxi víry to tam pořád je. Jakoby v té životní praxi, tahle ta víra, tak to řeknu, to je lepší, v té životní praxi ta víra tam pořád je. Zkrátka je tu nějaké já, někdo říká, že něco, ale spíš nakonec, řekl, nějaké já, nějaký ten, který mi zkrátka v životě pomáhá to dobro tvořit. Je tu nějaká jaksi síla životního principu. Málo tedy už samozřejmě jak si ta nadpřirozená bytost. No a mnozí teda říkají samozřejmě zatím, to jako mě to nezajímá, myslím si, že nic, ale mnozí zatím přiznávají, že to je takové jakoby zatím. Takže když bych to měl nějak shrnout, já se omlouvám, že to je jako dlouhé, já jsem si to neuvědomil, že vlastně to takhle se trošku protáhne, tak na ty otázky základní, které se vlastně ptají po víře, to znamená, jestli má vesmír nějaký smysl, jestli nějaká duše, jestli je možné se nějak zachránit, jestli je tu nějaké jakoby dobro ve smyslu nějaké jakoby morality a co se skrývá ty pod pojmem Bůh, tak vlastně, když vezmeme ty majoritní odpovědi, tak vlastně vidíme, že ta mladá generace má vlastně takový jakoby smysl pro tajemství. Jo? Že zkrátka je tu nějaký cíl, ale nelze ho úplně jako, nelze ten konstrukt, který udělám kolem toho, nelze prostě brát úplně jakoby vážně a trvalé. Je to, řekněme, to tady a teď, jak to vidím. Ale
celé, jak, kam to vlastně celé směřuje, nebo čeho jsem vlastně součástí, je zahalen určitým tajemstvím. A potom to hlavně, co tady vnímám, je, že ta ortopraxe stojí na tom vědomí té odpovědnosti. Že nemohu přenést právě tu touhu po dobru a tu práci pro dobro, pro to božské dobro na někoho jiného. Závisí to na mě. A ta zkušenost s tím, že vlastně v tom nejsem osamocen, že nejsem jaksi v nějakém širokém oceánu nějakých jakoby náhodných událostí, ale že já tomu celému dávám nějaký smysl, byť ve své nějaké maličké partikulární části, to tady samozřejmě je. Takže pořád tady je taková takoby touha po dobru a je tady pořád jakoby vědomí, že uvnitř, jakoby imanentně, uvnitř toho vesmíru je právě tenhle ten božský princip. A že já se podílím na tom dobru. Že jakoby to slovo, když to řeknu biblicky, jakoby to slovo, ten Bůh, jak si ten, jako to, co je vyslovováno v tom vesmíru, že vlastně jakoby se skrze mě taky v té malé části stává nějak jakoby tělem. A to samozřejmě má ve světě v dějinách spoustu tedy historických paralel, nebo ukazuje se v těch různých pramenech, ať už sekulárních, nebo ještě těch před, jaksi moderních, ukazuje, že zkrátka takhle to lidstvo vnímá. Že? Taková ta abrahamovská víra právě, že někdo prostě se mnou je a s ním uzavírá nějakou smlouvu a provází mě, no podle toho, jak tu smlouvu plním, jak ty činy, no tak podle toho, těmi činy to dobro, tak podle toho to se mnou jde do kopce nebo z kopce. Že? To je takové to, že vlastně pravděpodobně ty staré biblické texty nebyly udělané proto, aby někdo zaznamenával historii národa nebo nějaké velké činy božstev, ale vlastně ukazoval, jak funguje to, když člověk poslouchá ten vnitřní hlas, ten božský hlas toho Ela nebo ty Elohim. A nebo ne. No, takže tohle to je, tak řekněme, konec takové téme, toho mého expoze. A toto je ještě naposled takovou jenom jedinou větu, jen tak jako na zamyšlení, jak vlastně je ta víra právě tady v tohoto hluboce zakořeněna, že třeba i někteří marxisté, naši čeští, jak vlastně dokázali velice pěkně vyslovit, kudy se vlastně asi tak ubírá, kvůli se ubírají ty cesty víry dneska, že vlastně to religio, nějaká ty zvláštní religia vlastně budou jako úplně zbytečná, že když se bych si v našich životech stane Bůh jakoby stělesněný, tak vlastně bude konec božstev, ale konečně bude ten pravý Bůh. Tak já děkuji panu doktoru Podzemkovi. A než se někdo zeptá, tak já bych dal prostor třem panelistům, aby reagovali na sebe, pokud chtějí, a dám nejdřív prostor panu profesoru Tomáši Halíkovi. Já bych měl dotaz na kolegu Václavíka. Jestli taková ta úspěšnost těch malých netradičních církví až sekt, že těch evangelikálních a tak dále, není dána v tom regionu také tím, že tam přece jenom převažují lidé s nízkým vzděláním, že tam jako není moc asi té takzvané vysoké kultury a lidé prostě víc slyší na ta jednoduchá hesla, jestli to vlastně nekoresponduje s tím politickým profilem taky těch krajů. Že to jsou ty kraje, kde nejvíc boduje SPD, kde bodují komunisti, vlastně takový typ toho fundamentalismu politického, taky těch jednoduchých hesel a takových těch černobílých odpovědí a vidění světa. Takže jestli to nemá společného jmenovatele prostě v tom v té kulturnosti určité části těch obyvatel a jestli nemáte třeba nějaký výzkumy, jestli spolu jak spolu korespondují ta náboženská orientace a ta politická orientace. Děkuju za otázku. No, ono to na první pohled vypadá jako vlastně velmi
logické vysvětlení, když se budeme na ty pohraniční oblasti dívat právě z té perspektivy těch bohem zapomenutých krajů, které jsou vlastně osídleny těmi marginalizovanými skupinami. Já si myslím ale, že ono to tak jako úplně není, protože ono se ukazuje, že třeba i v těch velkých institucích, jako je katolická církev, mohou existovat relativně úspěšné farnosti, které ale, když je srovnáte s tím, jak vlastně fungují a komunikují ve srovnání s jinými katolickými farnostmi, tak oni v mnoha ohledech vlastně jakoby se chovají se velmi podobně jako právě ty takzvané neokřesťanské skupiny. To znamená, dávají mnohem větší důraz třeba na osobní komunikaci, dávají třeba mnohem větší emocionalitu do fungování té komunity, dávají velký důraz na to, aby v té komunitě se budovaly mezilidské vztahy, což je věc, která je typická právě pro ty malé křesťanské skupiny. To je jedna věc. Druhá věc, já jsem přesvědčen, a tady možná je to takové trošku jakoby dloubnutí do Michala Podzimka, že ono vlastně ty dogmatické otázky pro ty lidi nejsou až tak důležité. Jo, že to nejsou věci, které v tom náboženství by nějakým způsobem hrály klíčovou roli a možná je tam nehrály nikdy. Možná my jenom intelektuálně přeceňujeme, protože pro ty lidi možná jsou důležitější jiné věci, jako jsou právě mezilidské vztahy, jako je schopnost těch komunit reagovat na jejich potřeby, jako je schopnost jim dávat nějaký pocit bezpečí. A zase, tady já bych to nevnímal úplně jako nutně, že to je vlastně nějaká v úzovkách pokleslá forma religiozity. Jo? Další věc, která si myslím, že jde trošku naproti, teda proti tomu, proti té interpretaci, kterou jste tady dal, je to, že tady zdaleka nejsou úspěšné jenom ty, řekněme, evangelikální fundamentalistické skupiny. Ty tady určitě najdeme také, ale tady velmi často a velmi úspěšně fungují malé skupiny, které se spíš zaměřují, řekněme, na vzdělané středostavovské vrstvy, zejména ve městech, ať už to jsou třeba některé ty buddhistické skupiny, o kterých já jsem se tady zmiňoval, jako jsou některé skupiny, které by se asi daly spojovat s fenoménem New Age. A i v případě třeba těch evangelikálních skupin, tak pokud já vím, tak celá řada těch skupin vlastně častokrát se, než by se přímo rekrutovala z těch středostavovských skupin, ale ty střední vrstvy, řekněme relativně vzdělané a relativně i dobře situované vrstvy obyvatel tam hrají svoji roli, takže já si svoji významnou roli. Takže já si myslím, že ta otázka je taková jako mnohem, nebo ten problém je mnohem komplexnější a nedá se asi zjednodušeně říct, že oni tady najdou vlastně jakousi ornou půdu právě proto, že ti lidé na to nejsou jako připraveni, že se nechají snadno zmanipulovat. Já si myslím, že to by bylo jako vlastně velmi snadné a pro možná i pro ty tradiční náboženské instituce vlastně velmi jednoduché vysvětlení, ale takhle to úplně není, protože i když nabídnete velmi propracovaný, velmi sofistikovaný program, tak oni na něj většinou ti lidé neslyší. Oni prostě potřebují něco jiného. Díky. Nemáte ještě nějakou tu korespondenci s tím politickým profilem? Mně totiž, samozřejmě bych to nechtěl podceňovat nebo házet celou tu oblast sudet do jednoho pytle, to určitě ne. Já jsem si myslel, že by to platilo spíš o tom, co jste označil za ty chudé sudety nebo... Ale jestli neexistuje nějaký výzkum, jak spolu korespondují ty politické postoje a ty náboženské postoje, že? Protože ten kraj je skutečně hodně typický tím úspěchem takových těch extremistických, ať je to to SPD, ať jsou to komunisti, tak jestli neexistuje nějaký výzkum, jakým způsobem ta náboženská, ta politická orientace třeba spolu souvisejí. Já ho neznám z českého prostředí v nějaké velké, nebo nějaký jako reprezentativní, myslím si, že se takhle úplně nedělal. Znám nějaké výzkumy ze zahraničí a tam se jistá korespondence může ukazovat. V případě právě třeba nedůvěry v tradiční instituce, která souvisí s nárůstem extremismu. To asi ano.
Jo? A to je pro ty takzvané chudé Sudety je tohleto mimo jiné typické, protože pokud tam něco najdete, tak je skutečně vysoká míra nedůvěry v instituce, ať už jsou to instituce státní nebo nestátní, ale tam najdete i třeba jako velkou nedůvěru v takové instituce moderní, jako je třeba věda. Jo? Je tam mnohem větší rezonance třeba různých konspiračních teorií a podobně. Jasne, no? Jasne. Takže tam něco takového být může, ale myslím si, že zase ty vztahy nejsou asi úplně lineární. Tak, děkujeme. První, kdo se hlásí z našich posluchačů, je pan profesor Pavel Hošek. Pavle, dáváme slovo. Děkuju za velmi teda vydatný duchovní pokrm. Já bych se, Davide, chtěl zeptat, jestli ta pozorování, která jsi zmiňoval, pro mě některá z nich vlastně nová a velmi inspirující, už mají nějakou publikovanou podobu, jestli to, jak si tu, řekněme, krajinu nebo to tvarosloví spirituality a religiozity v Sudetech, jestli se to dá někde dohledat, jestli o tom prostě existuje už nějaká publikovaná literatura. Já nevím úplně o, řekněme, systematické studii nebo monografii, která by se přímo věnovala, řekněme, duchovnosti Sudet. Znám pár takových dílčích case studies, které se tomu věnují v některých regionech. Vím, že třeba docela zajímavé studie dělala Bara Spalová. Českou lípu. Ano, to je docela jako zajímavá věc. Kdysi ještě v rámci vlastně projektu, který my jsme vedli s Dušanem Lužným a se Zdeňkem Nešporem, vznikla taková ta komparativní studie vlastně Mikulova Český lípy, která taky něco naznačuje. A vím, že v té oblasti západních Čech, zase ale spíš jako regionálně, některé věci publikoval Honza Váně. Ale systematicky to zpracované není, to je úkol, který stojí přede mnou a já teďka si vlastně dávám dohromady ta data, dávám si dohromady nějakou metodologii, jak to uchopit a čekám ještě na výsledky nějakých jako šetření, které mohou být k dispozici, protože se ukazuje, že je docela jako rozumné to právě komparovat s některými daty velký šetření a to bude chviličku trvat, ale určitě se na to chystám, takže rád ti poskytnu první draft. Díky moc, děkuji. Já bych měl na vás na všechny tři otázku, která se týká té současné situace, v které se nacházíme. To znamená, proto taky v názvu bylo to ne v závorce. V určitém smyslu chápeme tu naši dobu jako neobvyklou. Když se na ní podíváme ovšem z dlouhodobého hlediska, a nebo hlediska vůbec křesťanství nebo víry, tak zas tak neobvyklá není. Jak si myslíte, že ta zkušenost pandemie se jednak už teď projevuje, jestli máte nějaké konkrétní už pozorování nebo výsledky a jak se projeví ještě v budoucnosti na tom vztahu víry a nevíry? Možná dám první slovo ve stejném pořadí. No, viděli jsme, co už tady jsme zmínili, takový ten velký zájem třeba o ty náboženské pořady nebo to přenášení těch různých kázání, bohoslužeb, který rozhodně sledovali nejenom jak si tradičně věřící lidi. Já myslím, že to, co všecko ta pandemie přinese, že se teprve ukáže ty dopady ekonomické, sociální, pravděpodobně politické, že jestli to povzbudí přece jenom nějaký typ odpovědnosti za životní prostředí, styl života. Jo, to jsou, myslím, dneska pořád velice otevřené otázky. Davide, Michale. Davide? Já vlastně plně souhlasím s tím, co tady říkal pan profesor Halík, z jednoho prostého důvodu. Já si myslím, že ještě brzo hodnotit. My jsme uvnitř stále vlastně uprostřed té krize. My můžeme vidět možná nějaké trošku trendy, náznaky, ale jaké to bude mít reálné dopady, to budeme moct říkat až poté, co se prostě budou sčítat škody.
a poté, co se budou vlastně sčítat nějaké přínosy. Takže teď by to asi z naší strany bylo trošku věštění z křišťálové koule. Jo, pro mě možná je zajímavé jenom to, že vlastně jako pozorovat třeba chování některých veřejných činitelů, kteří v době té první vlny vlastně, až bych řekl, proti všem českým soudobým tradicím se dovolávali náboženství, což pro mě bylo jako velmi, velmi překvapivé a tak, jak já se vlastně věnuji té soudobé české religiozitě, tak přiznám, že jsem to mnohokrát nezažil, jo? Že by až takhle otevřeně, ale to taky nemusí vůbec nic znamenat. To může mít naprosto irelevantní dopad, takže podle mě ještě příliš brzo na to, abychom dělali nějaké hodnocení. Michale? Tak ono, já bych se držel staré moudrosti, o zítřku předem nikdo nic neví, ale faktem je, že když se podívám na to, jak vlastně ti lidé kolem mě jednají, a teďka zase se vrátím k těm studentům, tak ono to skutečně souvisí s tím jejich jakoby světonázorem s tou praxí, protože pokud mají právě tu odevřenost k tomu, že vlastně to dobré je závislé na tom mém činu, tak to berou jako výzvu. Zatím jsem se setkal se spoustou a právě mimo ty oficiální církve hlavně, to znamená ti, kteří nejsou nějak zatíženi nějakou jakoby ortodoxí, nějakým uzavřeným systémem, kteří říkají, je to na mě, zkrátka musím udělat ten velký nějak jakoby čin, neříkají to přímo takhle jaksi explicitně, ale třeba teďka během té jarní covidové krize, té první vlny, dělali spoustu dobrovolnictví a prostě vnímali to, že vlastně dělají něco jakoby podstatného pro ten jakoby svět i vlastně zkrátka myslím si, že to hodně souvisí s tím, jak vlastně vnímají sebe v tom jakoby celku toho vesmíru. Takže pokud se zkrátka vnímají, že oni jsou vlastně ti, na kterých to vlastně dneska je, a nějak to rozvíjí, tak to tam je, já to prostě vidím. Já to vidím, že pro většinu lidí to je výzva. Pro ty, kteří jsou uzavřeni v nějakém jakoby systému, tak ty buď to na to jakoby žehrají, nebo v tom vidí nějaké tresty, nebo zkrátka vidí v tom nějakou apokalyptiku, že se blíží konec světa. Ale pro lidi, kteří mají nějakou, řekněme, tu míru, jak jsem o ní říkal na konci toho své expoze, tak myslím, že pro ně to je výzva. A v tom si myslím, že je obrovsky pozitivní. Vlastně pandemie jako výzva. Věty, že možná pro tu nejmladší generaci je to první taková dramatická situace, že my jsme zažili 68. rok okupaci, potom rok 89, že prošli jsme si něčím velmi dramatickým a ta nejmladší generace, ti milenálové, vlastně poprvé se setkávají s něčím, kde se nějak zachvěje svět, jo? Kde se něco radikálně mění a kde je to výzva pro nějaké nevšední postoje taky. Pro nás bylo taky velkou výzvou to, že my jsme toto naše sympozium, tuto panelovou diskuzi jsme chtěli udělat nejdřív na univerzitě. Nejdřív se zavřela univerzita, pak jsme díky Michalu Podzemkovi získali kostel, tak nám zavřeli kostel, ale přece jsme se nevzdali a děkuji vám všem, kteří tady dneska jste, že nás ta pandemie neporazí, je to taky pro nás výzva a že jsme byli schopni se v takhle hojném počtu sejít. A já teďka tady v našem studiu v Praze máme i teologa Pavla Bargára, který má dotaz a potom další dotaz bude mít pan profesor Hošek. Milí priatelia, srdečne vás zdravím z pražského štúdia a ďakujem všetkým trom referentom za ich skutočne podnetné referáty. Moja otázka je adresovaná všetkým vám trom a kto sa cíti ochotný na ňu odpovedať. Všetci teraz vás zmieňovali tú pestrosť vlastne tých aktérov v tom dialógu viery a neviery v súčasnosti a tie nanovo narysované možno línie. Moja otázka je, dá sa pozorovať už nejaký vplyv, ako sa títo aktéry navzájom ovplyvňujú? A teraz myslím v tom pozitívnom zmysle. Nie teda v tom vymedzovaní tých línií, že ešte viac sa uzatvárajú nejaké bubliny, ale nejaké pozitívne formovanie, napríklad, že tie tradičnejšie alebo inštitucionálne náboženské spoločnosti by už boli nejako formované napríklad tými novšími aktérmi v tom dialógu. A existuje vôbec nejaká metodológia, ako postihnúť takýto tento proces formovania?
Ďakujem. Já bych jenom krátce odpověděl, že by to bylo nějak by propojené, že by nějak přicházely ty dvě skupiny k sobě, nebo nejsou to dvě skupiny ve smyslu my a oni, ale že by se nějak propojoval těch svět těch jakoby akčních, kteří to vnímají jako výzvu a těch, kteří to vnímají jako nějaký boží tresty, to asi ne. Já si myslím, že se spíš ty jakoby nůžky tady v tomhle tom rozevírají, že ti, kteří to interpretují na základě svého světonázoru jako nějaký, jaksi, jako nějaký trest božstev nebo jako nějakou, jak nějaký blížící se konec světa, tak ti rozhodně nespolupracují s těmi dobrovolníky a s těmi, kteří jsou někde na těch ulicích a zakládají různé jakoby občanské iniciativy na to, jak zmírnit ty dopady. Myslím si, že ne. Já nevím, jestli Pavel... Já jsem si taky myslel, že to Pavel myslel trošku v širším slova smyslu, jestli vůbec tyhle ty světy těch nons a těch hledajících se nějak propojí s těmi věřícími v tom více tradičním slova smyslu. Já mám určitou zkušenost z praxe, i praxe třeba té naší akademické farnosti, která také má jedno takové detašované pracoviště a to je ten kolínský klášter, kde se konají meditační cvičení. A najednou jsem zjistil, že tohle je strašně důležité právě pro to setkání těch lidí, kteří přicházejí z vnějšku. Jednak proto, že my tam zažíváme už 30 let vlastně nekončící a spíš rostoucí vlny konvertitů. Ale vždycky to byl problém, že když ti konvertiti, kteří zažili vlastně velmi živou akademickou farnost a cítili se tam dobře a potom se vrátili z Prahy do nějaké tradiční farnosti, tak najednou se tam nemohli zabydlet. Najednou to byl pro ně svět, který byl cizí a na mě se byli, kam jste nás to vlastně přivedl. Že? A někdy prostě opouštěli tu církev, byli zklamáni, že? Měli velké očekávání a ta realita byla jiná v těch určitých regionech. Ale když ti lidé začali pěstovat ten svůj vlastní duchovní život formou těch kurzů meditace, tak přece ta víra zapustila ještě nějaké kořeny a vydržela. A také vidím, že tam přichází celá řada lidí na ty kurzy meditace, přichází úplně z vnějšku, kteří jsou nepokřtění. Přicházejí tam i ti lidé, kteří třeba jsou buddhisté, ale jenom jsou překvapeni, že v křesťanském prostředí jsou nějaké tiché meditace. A někdy je to vede k tomu, že se začínají o to křesťanství zajímat. A někteří z nich prostě také přijali křest, aniž by se nějakým způsobem demonizovali tu svoji zkušenost z toho původního zájmu o ty orientální spirituality. Přinesli si tam něco, co jaksi bylo dovršeno potom to jejich konverzí ke křesťanství. Takže to si myslím, že je třeba jeden příklad, že kde se pěstuje prostě ta spiritualita, tak tam skutečně je jakýsi dotyk těch lidí, jestliže ta spiritualita je jako na zřetelně křesťanském prostředí, ale prostředí, které není fundamentalistické, které je otevřené, tak to je takové to pole setkání. Ještě chce někdo reagovat? No, já jenom, protože asi výzva byla na všechny tři, jenom velmi stručně. Já tam určitě ovlivňování aktérů vidím, nevidím ho nějak, ale systémově, že by docházelo k nějakým úplně velkým systémovým změnám, ale bez sporu k němu dochází na té lokální úrovni. Asi ve smyslu, kdy tady zazněl vlastně ten konkrétní příklad z té akademické farnosti, protože já znám také celou řadu komunit, ať už konkrétních farností nebo dalších náboženských sborů, kde k tomu ovlivňování dochází. Nejenom tím, že vlastně tam přichází ti konvertité, kteří přichází s nějakou svojí vizí světa, svým vnímáním světa, či byli dosocializováni do nějakého světa, mají nějaký systém hodnot, nikdo prostě nepřichází úplně jako popsaný list papíru a to ovlivňování tam je, já to vidím na celé řadě témat, že i vlastně v
těch katolických farnostech velmi často začínají akcentovat témata, jako jsou environmentální témata, jako je opravdu jako jiné vnímání chudoby a tak dále a tak dále. Takže bezesporu tam ty věci jsou, ale kde se ukazují být, řekněme, nejživější a nejefektivnější, no, tak to jsou ty oblasti každodenního styku, každodenního kontaktu. No, tam já to vidím zdaleka asi nejintenzivněji. Tak, máme tady už celou řadu dotazů. Nejdříve dáme prostor panu profesoru Hoškovi a pak tady máme dva dotazy v chatu, které vám za chvilku přečtu. Tak jenom velice stručně, díky za opravdu velmi podnětnou diskuzi. Michale, já bych se tě chtěl zeptat na jednu konkrétní věc ohledně toho výzkumu, se kterým si nás seznamoval. Mně přišlo vlastně nesmírně zajímavý to, jak si v úvodu říkal, že v podstatě nějaký přesvědčení o vyšším smyslu vesmíru je vlastně většinová záležitost, že většina těch respondentů, těch studentů, se kterými jsi v komunikaci, vlastně na tuhle otázku, pokud je opatrně a moudře položená, odpovídá víceméně kladně, což je vlastně dobrá zpráva. Zároveň mi připadá, že pokud by v té otázce byla slova, jako je Bůh nebo nějaký explicitnější náboženský pojmy, tak by ta míra identifikace strmně teda klesala. Jo? Ale přitom přiznat se k tomu, že vesmír má jakýsi vyšší smysl, že je tady jakási osudovost, cosi nad námi, je přece svým způsobem vlastně teologický stanovisko, nebo je to každopádně vlastně něco, z čeho člověk nemůže nemít radost, že jo? A přitom mi připadá, že je to trošičku v napětí se sebeobrazem toho českého člověka, i mladého českého člověka, který si ty záležitosti náboženské a spirituální raději drží jakoby spíš od těla a spíš na ně odpovídá tak jako, že s tím nic moc nechce mít společného. A tak se chci zeptat, dostávám se k té otázce, jestli si v tom svým průběžném komunikování s těma studentama taky pracoval s jakoby s tím, že bys jim vlastně nějak představil ty dosavadní výsledky toho, co ti v tom vychází, aby ti k tomu něco řekli. To znamená, jestli je necháš taky komentovat to, že ti vychází, že 85 nebo 90% mladých lidí, se kterými jsi v kontaktu, věří v jakýsi vyšší smysl. Jo? Protože by mě vlastně přišlo strašně zajímavé, co by řekli na tohle. Protože tohle, to je podle mě víc, než by si člověk typnul. No ano, rozumím. A právě proto mám v letním semestru dneska povinně volitelný a je to dobře, že to je jenom povinně volitelný předmět filozofie náboženství a tam to právě rozebíráme. Tam vlastně nejenom, že je seznamují s tím, co říkají předchůdci, ale sám jakoby vtahuju do té diskuze, čím to vlastně je, že chci být veden, ale zároveň zase nejaksi pasivně za ručičku nějakým božstvem, ale že se chci podílet na tom právě osudu toho vesmíru, na tom svém, řekněme, malém, ale důležitém místě, že to je ta kapka, která by v tom moři chyběla, kdybych já tam se jaksi do toho moře toho dobra nevnořil. A že vlastně to ti, kteří se volí, jak si třeba tyhle ty předměty jako povinně volitelné nebo jako volitelné, vlastně vnímají, že je potřeba s tím jakoby něco udělat, že potřeba nějak jakoby reflektovat víc, jakoby uvědomit to svoje místo vlastně v tomhletom obrovském jakoby toku toho, té spirituality, to jakoby toho dechu, nějakého toho božství, toho osudu, toho, ale pochopitelně, když se potom, jak správně říkáš, Pavel, když se potom jak si vysloví slovo Bůh a najednou se vynoří ty konstrukty, ty jakoby modely těch různých jakoby božstev, trestajících, nařizujících, hlídajících, lezoucích do postele třeba jim, že jo, prostě do té jakoby sexuální morálky a tak, tak zkrátka to řeknou, tak to ne, tak tohle to ne, tak takhle, tady jako takhle si to nepředstavuji. Děkuju.
Já taky děkuju. Já přečtu poslední dva dotazy, protože náš čas se naplnil. Liberec NA host, nevíme přesně, kdo za tím dotazem je, se ptá, nemyslíte, že příčinou odklonu od tradičních náboženství je to, že místo toho, aby všechna náboženství spolupracovala ve snaze uskutečňovat dobro, spolu navzájem válčí, a to mnohdy doslova, zdá se mi, že existuje rozdíl mezi slovy a činy, které lidi od institucí odrazuje. A druhý dotaz od Jany Křížkové. Mě by zajímalo, jak se uskutečňovala víra v Sudetech před odsunem Němců, dejme tomu za první republiky, především v severních Čechách, otázka na docenta Václavíka. Tak možná můžeme začít tím druhým dotazem. A Davide. Děkuju. Vzhledem k tomu, že si Robert říkal, že máme málo času na to poslední dotazy, tak já tady asi budu velmi stručný. Ona se v zásadě příliš nelišila od té religiozity, která byla ve vnitrozemí, když se budeme bavit třeba o katolické religiozitě, byla tady celá řada významných poutních míst, relativně živých. Já když jenom vezmu tu oblast blízkého Liberecka, tak všichni znáte Hejnice, všichni znáte asi Horní Polici, kde to nějakým způsobem, kde ta místa dneska už jsou opravená. Jo, to znamená, byl to takový standardní život, nebylo to ničím specifické oproti tomu, co známe ze středních Čech. Samozřejmě byly tady nějaké, já bych spíš řekl, etnografické nebo krajové rozdíly, ono se to málo třeba ví, ale na Liberecku existovalo něco, co známe třeba z oblasti Lužice, a to jsou takové ty velikonoční jízdy na koních, kde se světilo pole, tak to se tady taky jako odehrávalo, ale to je spíš folklorní záležitost z toho samotného vlastně, řekněme, náboženského prožívání nebo té míry religiozity, to nebyla nějak výjimečná oblast. To, co já jsem tím spíš chtěl říct, je, že ty Sudety za té první republiky zdaleka nebyly tou oblastí, kde by ta víra a míra identifikace se s těmi náboženskými institucemi byla tak nízká, jako je to teďka. To byly opravdu některé spíš vnitrozemské okresy, o kterých jsem se tady zmiňoval, zejména v těch středních Čechách. Tak, děkuji. A teď k tomu poslednímu dotazu, kterým uzavřeme, jestli chce pan profesor Dobře. Tomáš Halík. No, najednou se by se samozřejmě dalo říct, ano, kdyby si všechna náboženství padla do náruče, tak nebude žádný ateismus a tak dále. Ale ono to takhle jednoduché není. Ta náboženství byla pluralitní od samého počátku. Dokonce i uvnitř, jak si třeba křesťanství vždycky bylo pluralitní, i to prvotní křesťanství, tam bylo celá řada různých obcí, ta pavlovské, petrovské, Jakubovy, a velmi se lišily. A já si myslím, že ty rozdíly jsou vlastně velmi pozitivní věc a že nemůžeme čekat, že někdy bude tady nějaké náboženské esperanto, nějaké, že se vytvoří prostě nějaké náboženství, které bude jednotné a pro všechny lidi, všichni s tím budou spokojeni. Takových pokusů o nějaké to náboženské esperanto tady bylo mnoho a žádné nebyly životné. Vždycky tady bude pluralita náboženství. Jde jenom o to, aby ta pluralita a ta pluralita byla za určitých okolností, zvláště tam, kde do toho vstupovaly politické zájmy a mocenské zájmy, tak se stala ničivou. Jo, tady vlastně v Čechách určitou dobu byla náboženská tolerance za Rudolfa II. A tak dále, pak tím nešťastným stavovským povstáním a zase tou reakcí na to. Do toho prostě vstoupily politické zájmy a propukly náboženské války, odsuny obyvatelstva a tak dále. Takže jakmile do toho vstupují ty politické zájmy, tak se ty rozdíly stávají třeskutými. Ty rozdíly tady vždycky asi budou a ta situace se hodně mění s tím, co je charakteristikou dnešní doby, a to je globalizace. Na jedné straně jaksi ty náboženské světy se vzájemně prostupují. Už nemohou žít tak úplně paralelně vedle sebe. Prostupují se. No a teďka záleží na tom,
jak to prostupování bude pokračovat. Za určitých okolností z toho může být ten střet civilizací, o kterém mluvil Samuel Huntington. To je zejména tam, kde se náboženství stávají výrazem nějaké etnické, národní nebo kulturní identity, takzvané identitární náboženství. To identitární náboženství, to je například ten radikální islám, ale i třeba na křesťanské straně jsou mnozí, kteří teďka právě naopak chtějí jaksi mobilizovat ten západní svět proti islámu ve jménu křesťanství, tak dále. Jakmile jsou tam tyhle ty identitární zájmy, tak to začíná být třaskavé. Takže jde o to, jestli v té budoucnosti ta pluralita, která tady vždycky bude, jestli se promítne, jestli se budou ta náboženství vázat na tu obhajobu identity a na ty politické zájmy, pak to bude něco, co je nebezpečné, anebo jestli se vytvoří nějaký typ ekumenismu. Ten ekumenismus asi nepovede k tomu, aby ta náboženství prostě překonala všechny rozdíly, to by možná bylo i špatně, protože ta pluralita náboženství, a to mnohé šokovalo, že teďka to uznal papež František spolu s imámem Univerzity Al-Azhar, že to dva velcí představitelé křesťanství a islámu řekli, pluralita náboženství je zřejmě Bohem chtěná. Bůh vlastně chce, aby tady byla různost v náboženství, protože se nějakým způsobem také vzájemně doplňují. Takže mohou vedle sebe žít náboženství, mohou vedle žít různé církve, které se nějakým způsobem doplňují a uvědomují si, že žádná z těch tradic, protože vždycky je nějakým způsobem lidsky omezená, kulturně omezená a historicky omezená, nemůže jaksi reprezentovat celek pravdy. Takže potřebuje, jo? Například já si nedovedu představit svoji teologii jako katolický teolog bez inspirace mnohými protestantskými teology, bez inspirace třeba pravoslavnou liturgii, umění a tak dále. Ale prostě jsou to jiné církve, ale oni mě nějakým způsobem také inspirují a já je respektuji v jejich odlišnosti. Takže jde o to, jestli ta odlišnost se změní teda v něco třaskavého, nebo jestli dosáhneme toho vzájemného uznání a představy, že ta odlišnost druhého, byť s ní třeba se úplně neidentifikuji, může být pro mě jakousi inspirací. A to je krásné slovo na závěr i celého našeho tématu víra a nevíra v dnešní neobvyklé době. Já vám děkuji moc, všem děkuji panelistům, panu profesoru Tomáši Halíkovi, docentu Davidu Václavíkovi i doktoru Michalu Podzimkovi. Děkuji vám všem ostatním, že jste se účastnili této debaty. Tato debata bude nahrána, bude na stránkách České křesťanské akademie i projektu Templeton k dispozici, k zhlédnutí, ke stažení. A tím se můžeme rozloučit a doufám, že já jsem viděl, že je poměrně velký zájem o to, bylo tady více než 100 posluchačů, že můžeme udělat nějakou další diskuzi na další téma, nedáme se odradit a pro mě samotného bude velmi napínavé vlastně sledovat, kam se ten vztah víry a nevíry bude dál ubírat v návaznosti na to, co se teďka děje. Přejem vám všem hodně síly, ať to dobře zvládneme. Děkujeme vám, na shledanou. Na shledanou.